Dobrý den, vítám vás v Brně, kde bych vám ráda představila byt v Králově Poli o dispozici 2+1, který se nachází v tomto cihlovém revitalizovaném domě. Skvělým benefitem domu je jeho poloha, jen pár minut od centra Brna. I přesto nabízí byt díky své orientaci do vnitroboku maximální klid. Tímto bych vás ráda pozvala na prohlídku.